Je to na mě hlací. To co taky. Toto čistí chodil. Na tom bytě dělám, na druhém bytě dělám. U nich jsou toto, to je jako, když jsou hodiny, já jsou taky ty, už se nás trochu. A mě to asi schválili. To je problém dneska. Mobil. To tam píše nějaký nedostupná nějaký data, protože já jsem v životě ani ten internet neměl. Pojď tady kopnout. Tak se na to podíváme. Tak to vezmu, až budu tam. Mě říkal, že to já dokupí. Taky jsem měl. Už to dala dokupí, to je zajímavý, je už více, ne? Odkválit. Ale to dokupí. Dala to dokupí. Jo? A u mě ne. A mě se ztratil ten návod na ten ten box. Ty to gomeš. Já to nepotřebuju. Ty, ale ono mi to jelo, ale zajímavý, že tu anténu, tu plechovou, tam to, co vytahuješ, tam to jelo. Já blbec, říkám, je, já tam měl nic dobrý. Já jsem takhle jedničku. Říkám si, spolu, já byl zvyklý u mami, nebo takhle, jo, rozumíš, jo, ty programy, člověk to neznám. Mhm. Tak se na to podíváme, uvidíme. Počkej, já se napiju. Jo. Tam, když jak to bydnou, tak opíš tady je tam barák, je půjčka. Hm? Na pivu. A to mě sere ten pes. Pardon, kde je ty žlabí? Že já potřebuji naklonovat. Chtěl bych někoho takového fando, jak tebe. Že k sobě. Bude mě prostě šrobová, když bude, já se pojď kladivo tam, to. A Deniš, ne? Kde máte Deniša? Ten je u Škvařila. A ty něco dělal? Já jsem ho tam i nemohl. Teď kladivo, ne? Mi přijel na ruku, ne? Odhodil, ne? Teď hledám kladivo, tam jsem udělal. Zvařoval něco a nevím, ne? A to je kladivo. Drž mi tady a... A on to ukázal. Jáno. Když tady to kupí. Já tím hánku. Mě ona si myslí, že prostě peníze přijde, když je taká měsíce. A ty? 62 lidí, hodina půl tam, teďka další, půl hodiny, kurva, aby to vypsali. Vypsali dobře. Já jsem byl taky v pondělí, jsem byl. Ne, minulý týden jsem byl na úřadě práce tam žádat, no, na bydlení, no. Ústřížky a všechno tam do lodi. Říkám, troška se zkušuje. Podívejte na stůl a tam, jak máš televizi, tam hodím tam tu skříň, co je v tom bytě. Říkám, že zítra má nějaký vítání a pak. A je furt mám čas, jak to dělat. Tady. Ty, staré se. Mám si dát rád. Tam v tom bytě. Že matka se udělat. Přijel z rybíka. Dobrý voden, kdy to přišli. A to co? To je taky voden, kdy jsi už šlo moc. Šťastný, nevím každý co a jak, co mám musí, to je jedno, je to přijde.